Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího 7 Days to Die, opět s Aaronem. Teď ho momentálně neuslyšíte, protože to stojí nahrávám jako editující body a bohužel jsme nějak k tomuhle dílu nestihli udělat úvod, nějak jsme na ně zapomněli, nicméně užijte si Blood Moon a jdeme na to. Oh, for fuck's sake, kámo, co to je za zvuk, je hustý. Už běžej. Už to začalo. Cože, oni to docela jakože přeběhli, úplně v pohodě. Musíš je střívat. Jdeme je vystřívat. To drsný. Já se vezmu druhou stranu. Kámo, jak mají ty nohy úplně usekaný? Ne, asi. Ty vole, to je tam ty a tenček. Já se bojím, aby nám to hlavně neprobořilo. Chci podívat, jak je na tom náš barák. Hlediska otravy. Jsi tak? Hele. Oh shit. Tak nám to docela solidně ničej. Za to vemu ten branch a budu to opravdu tím branchem, jestli to jde. Kámo, oni to ničí jak svin. To nestíhám opravovat. Nebo je zábava. Já nestíhám se zabíjet. Okej. Okay. Ha, level up mám. Ty vole, oni na toho... Kámo, jestli jsi dostal hlavně dovnitř. Na ten čas. Kráso. Je to docela drsný, jo? Že jsme, no. Jsme se jen tak nepřežili bez bejsky. To nám. A to je první Blood Moon, oni se pevně budou i stupňovat. Čep. A na nich má bejs vždycky Blood Moon vždycky víc. No. Ten branch je hodně dobrý na opravování. To je rychle mi nám bož. A mě pak, já můžu, kolik tam bude z tech? Takovýho lootu? Ne, já. Nech tam prostě hodil granát, kámo, nejde tady granát. Není, škoda. Tak já se kouknu v minule. Já nemůžu ani, já mám ty AK-47 Schematics, ale nemůžu dělat AKčko. Dobře, toho se vedám. No. Nemůžu dělat AKčko prostě. A asi to asi budu muset odemknout nějak ještě. Tak odemykej. Zombáky. Takovýho masa tam. Ne. Večeře. Já tady zase jdu poopravit. Takový tower defense, ty vole, úplně. Ne, asi kámo, tady se nám mám propadit dovnitř. Umři, ty špíno. Ale ne, já bojím. Ty nic nebere. Já jim otevřel dveře. Dobrý už. On ho totiž lootil, že jo? Přes dveře a... Tu jsem otevřel dveře. A dobrý je to. To safe. A dní nazvem. Teoreticky víc, co bych si pak udělal. Já bych si pak udělal takový most. A vždycky bych přeběhl na jednu stranu, abych je nabejtil na jiný spajky. Tak, to je to nějaký štěstí. Umři ty čůko. To mě zajímá, jak takhle dlouho chceme odolávat. No jakože ty spajky jsou docela zničený, tyhle no. To jsem úplně zapomněl, že vlastně oni ničejí ty spajky. No já si musím mít proto. To nový věci. Potřebuji nahoru. Kámo, to nedáme takhle, ale... Ještě zapálený. Hej, dveře! Oh shit. Hej, to nepůjde, čau. To nepůjde, ne, vole. Ne, co můžeš.
Ani mi nebude mít ani tolik šípů. Já jsem hřel i hřebíkovač. Mě ho neznič. Můžu se snažit. Já mi někomu střelil nohu. Takže pak my si musíme udělat ty spajky položit a ze spoda si tam udělat takový bloky, přes který je tam vždycky taková mezírka. Zombíci tam nepropadnou a my přesto budeme moc opravovat ty spajky. Kukaj, tady máš docela problém. Pohoda. Pozor! To je pohoda. Bij ho! Bij ho do hlavy. No, já jsem na někde měl jednu věc a já ji použiju. Pozor, pozor. Tak. Pozor, pozor, pozor. Hej, mě dojdou šípy, ale. Mě dojdeš. Ne, mě došel Luka. To bych se mohl vykraftit. Víš co? Já trošku postřílím. Takže já se krachím. Tyhle to střívení tady. Jeden bou. Takhle. Kámo, jak dlouho ještě máme odolávat? Ty jo, nevím. Ty spajky jsou dost seriózně ničení, budu muset pak ještě vylepšit ty spajky. Prostě jich tam nasáhnout. Však, to jsme a hlavně dělali těch sem, nic jsme úplně vyvejstili. Já teda jako na to použiju nějaký ty náboje, no ale... Tak pro záchranu, že jo? Teď je to buď my, nebo oni. A přijde mi, že jsme tu velkou část pobili. No a ta pistol, to je fakt 5 nábojů, to je do jednoho zombáka. Já můžu. Já si můžu. Tyhle ty stany, kámo. Kde jsem les vůbec? Tak poslední šíp. Máme ještě peříčka. Jo, máme. Tyjo, proč se nedá? Oh shit, kámo. Zjistil jsem, že Arkem se bere všechno. Tamhle je můj bárko. Jsem úplně nechtěl vzít z té česky všechno Arkem. Tyhle, kde jsou? Tady jsou. Já jdu dělat strašně moc šípů. Co na něj sakra nemám? Jenom stony? Holy shit. Jsou u nás doma. Chci pomoc. To řeším. Au, kam já umřu. My jsou u nás doma. Hej, oni nám zničí takový barák, vole. To není dobrý. Víte, že ten zombík po mně vůbec nejde, on je tady u mě se mnou doma a on nejde po mně. Já jsem to z těch rychle teda nějak opravit ještě no. To dřevo ale vůbec nedrží, kámo. Hej, oni při... Tyhle, já mám 7 životů. Jak po ní střídí hřebíky. Tak to je moc. Hej, pomoc, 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 pomoc. Pomoc. Dobrý.
A jdu se opravovat. To prostě mi přitom byla dbunu, fakt budu muset jeden opravovat a druhej to. Druhej zabíjet. To bude hoši, to bude hoši. Já zničuju ty dveře, skoro ty dveře měly jako trezor. 2500. A já nemám vůbec kameny. Fua. Tam jsou kameny. Krafím 150 čípů. Čau. Takovýho lootu, kámo, to pak polutíme pak všechno. Pozor, platí do tebe. Get the fuck out, you stupid bitch. To je docela brutální ten Blood Moon, není to jen tak, jako. Cíle. Tyhle, to je všechno, ale navíc nemáte, hajzlové jedni schnilí. Okej, okay. Já se ptal, tyhle. Neplavej. Hehe, on si prostě já mu jdu střílet nohy. Nebo radši ne. Tyhle, tokeny má. Tyhle, těm lukem se střílí tak debilně. Já nevím, jestli je mrtvej. Ty tam rozebíráš, jo? Padlo z nich vůbec něco zatím? Jo, něco tady je. Vypadá to, že na co se asi taky vrhneme trošku mimo záznam je oprava basky. Ha. A stavění trošičku. Protože to fakt nebude fungovat. Tu basku předěláme, vole. Však budeme muset jít natěžit železo. A dělat si železnou. Pak i z betonu. Pak ten beton má hlavně 6000, a když si kam to dáme s železní spajky, tak než se tam probijou, tak... Kam zdráháš ty hajzle? Já už to tak jdu. Já, tak už by taky to mohlo skončit. Za to končí ve 4, no a ne v 6. Archery level 13, nemám náhodou další level? Já už mám 15 pointů, jsem kolik level, nevím. 11. Já si hodím za 10 pointů toho minera. A budu dávat o 20% víc block damage. Co? Je to nevím, ten nějaký zem. Já jsem si stejně házel, je to zrovna dobrý. Oni možná nám zničili ty dveře, co? To možný. Já nezničil. No, v tom víte, jako ten blarný. What the fuck? Neříkám nic. Kam kurva běží, jo? Co to do píči je? Okej. Okay. Už spadnu, vole. Lul, co to kurva bylo? To je v animacích, ty vole. Já jsem se nějak na tvý hlavě zabagnul a pak to se mnou fláklo vozem. Aha, ne, tam je zombie. Super. Já už jsem spawnuju. Stay down. Takový IKáčka, co dává tady ten tapek? Já jsem se někam zahodil tu klabu a nevím kam vůbec. Tak spolněte mě v postele, díky. Co to je kurva za zvuky? To New Yorkka spolu. Tyba, jak já když mám kebab.
Tak já si tady vyberu ty svoje věci, to bylo jiný. Tady mám nějak moc tam pomáhat ten armor, ale asi trošičku jo. Asi jo. Tak nemůže to být zase brutální, je to prostě jenom z ničeho víc, co zvládne. Já jsem musel udělat nějakou tu klap. Jo, ještě jdu dělat ty, jo, tak šípy už nějaký mám. Chceš šípy? Mhm. Já si jenom dělám klapku. Tak mě dneska tam ničí dveře. No, super. Takhle se strašně debilně nic zabíjí na těch skorech. Ale já ti tady hodím půlku šípů. Se hlavně vem. Tam zase nezmizel. Na další Blood Moon bych to viděl, že snad už budeme mít střelný zbraně. I když nevím, jestli budeme mít tolik nábojů na to. No to jo. Je vůbec mrtvá? Co to byl, vole, Nazgul? Oh můj bože, to je zase tady ten... Šiťák. Stay down, you motherfucker. Ale vypadá to, že Blood Moon už bude končit. Tyve, ale jako docela jsme to přežili. Tyve, a on se to prostě jako vyšplhá. Aha, tak už vím, proč tam všichni stavili takový ty ochrany. Lul. I ten jeden give a fuck. A rost už. Do prdele! Ty vole, kam, já fakt se tady nemůžu mířit to trefovat. Ty vole, jaký bobr, já musel žrát ten spike. Hej, ale ty vylepšený spiky to celkem docela přežili. No. Tak. Tam jde ještě zombík. 5-4-4, 5-4. Víc se škoda, že tady nejsou nějaký turety třeba, to by bylo zajímavý. Ne. Můžeš utíkat. Nech ten spike, ty hajzle. Už byste mohli všichni do prdela. Jako trigger. Trigger. Je tady noční klid, vole. Get the fuck out. A jako zatím dobrý, zatím jsme 8 dní vzhůru. Je to dobrý. Ty vole. Vidíš, jaký má respekt? Chce se repairnout luk. Já si rovnou vycraftím stál novej. To by byl Blackmoon. Ty jo. Přežili jsme to. Jo, přežili. To jsme taky přežilo. A doufám, že jste to přežili i vy. A pokud se vám Blood Moon líbil, pokud se vám líbil naše ultimátní gameplay výkony. Hlavně náš aim. Přesně tak. Příšerný. Tak zanechte na tomto videu like. A nejlíp odebírejte naše oba channely. Kanál na Vodyho channel je samozřejmě v popisku tohoto videa. Samozřejmě tak jako moje facebooková stránka. To bylo teda ode mě vše. My se vás budeme těšit u nějakého dalšího videa. A zatím, čau. Mějte se. Čau.